trošku složitější, že? Abych to vysvětlil, já se každé ráno pravidelně holím, že? A pravidelně si u toho holení taky zpívám, že? A moje žena Báša se nemůže soustředit na svou pleťovou masku. Jednou se nám takhle stalo, že jsme se procházeli po chábečku a najednou sousedi si mysleli, že k nám přijel velvyslanec Mongolska, že? Proto mě poslala sem do vaší soutěže, abych tady něco jaksi vyřížoval, že jo? No to uvidíme, Václave, podle toho, jak budete zpívat. Tak, přijďte se na to. Chce být pravou princeznou, musí být z vyšších sfér. No, prosím o ruku, musí mít za ruku. To je v něho ryčné. No, nemůžu říct, Václave, že by mě to nějak uchvátil. To nebyl zpěv, ale lidožroutská píseň lásky. Za to hrdle nemáte, ale zkuste si ho narýžovat vedle ve stoce. Ale nespívejte při tom. Tak to je váš názor. A ten vám rád nebudu, že? Humoriáda. Hodina plná humoru na vaše přání. Druhou část je si můžeme pustit na vaše přání, než budete přemýšlet, jestli dáte hlas Ačku nebo Bčku, na to dojde teprve. Jaroslav Sipal, Petr Martina. Jaroslavem Sipalem se ale potkal s Deníkem. Ano, ano, ještě jako student JAMU, tedy ne já, ale Jarda, tedy Jarda, nebo hodně mladší, kde jsem nějaké právě jako student JAMU hostovával v Městském divadle Brno, takže o tom teď se známe. Je pravda jenom tak jako, že jo, nazdár, jak se má, že ten kluk zvedl kotvy, odjel do Prahy, protože jak se říká, v Praze se vaří ten guláš, i rady se točí a tak dále, a tak dále. Ani nevím, jako já můžu proslavit ten četník, Zdeňku, kdo z těch kamarádů, kteří z Brna zmizeli takhle jinam třeba do Prahy, to udělal jako čáru přes rozpočet, nebo vás to nejvíc mrzí, že se už vydáte míč? Tak jako my se sice zavoláme, ale vydáme se málo a mrzí mě opravdu Jirka Dvořák. Jirka Dvořák je fantastický kluk a zavoláme si, je pravda ta, že teď, já nevím, jestli nejí můžu říct, aby se byl vysílat seriál Volá. Jdeme na Rajkoše, Petrova Stejbáka, já jsem říkal, jen to teď nikdo neodpáře, či by to, když přijdeš někam do báry, tak si všichni moc sednou, jestli náhodou. Takže je to mám nesmírně rád a věda, co jsme spolu prožili, takže ten bych řekl, ten mi jako chybí. A z těch starších, pokud je to kolega Zdeněk Mariška. No a ten Jirka Dvořáka s tou Volhou už, když si takhle telefonujete, probrali jste to, jestli to tenhle efekt měl jako od vysílání seriálu Volha? Ne, to jsme neprobrali, probereme to až přijde do Brna. Jo. Já musím vidět do očí. Zdeněk je jako náš dnešní host, tak vy přemýšlejte o tom, že to bude Martina a je potřeba pokračovat v té scénce. A nebo dáte přednost Vladimíru Menšíkovi, může tam být třeba Josef Větrovec a Dna Medřická, kousek do Volny na Kapry. Vybíráte ovšem vy rozhodnete počtem hlasů, to, co získá více bodů, když do vysílání, však poznáte. Telefonní číslo je 731 800 900, pro toho, kdo volá, který to píše, tak odesílá zprávy do